Ale, pojďte se hrát. Honzo, tady, co? Honzo. Maťo, to je tvůj hráč, to je tvůj hráč. Poč, tohle, tam je to zadu. Vole, ale pojď těm tyčím. Dobrý balon to byl. Dobře, Alex. Pomož si, sám je tu. Morisi, pojď. Dobře, ruky. Jo. Honzo, můžeš mi říct, koho máš, proč tam stojíš sám do pytle? Číslo. Číslo. 17. Honzo. Proč nebráníš? Proč si nikoho nevezme? Zvedni hlavu. Pojď hrát, pojď hrát. Pomož si, tak. Honzi, proč seš tam takhle blízko? Pojď si do té lajny tady. Pojď Honza, pojď. Míro, kdyby si nenadskakoval, tak si ten balon měl. To ona kopne. Dobře, Kuba. Pojď ruka nahoru. To je on. To je škoda, dobře. Dobře jsi tam byl, Alexi. Zaber, zaber, zaber. Ado, Ado, k tyčím, jo, zbytečně. Hraj, Libore, hraj. Zvedni hlavu. Zvedni hlavu. Ahoj. Čau. Libore, zkus si něco. Pojď, Libore, pojď. Zvedni hlavu. Záloha mi jde, pojď. Zvedni hlavu. Posuň to, Mates. Já tě vystřídám druhou půli. Jo, dobře. Samé, Tondo, mluvte spolu. Pojď za tebou, Mates, za tebou. Souboj. Sám, sám se, jo? Polajně měli. Dobře, Honza. Nemá, máme, máme. Honzo! Kurov, obsaď! Tak nemůže být za vámi, Tony, jo? Polajně. Pojď, Honzi. Sám, sám! Je tady! Honzo, já, hážeš. Tomáši, Tomáši, kam ty jdeš? Podívej se, podívej se. Zůstaň tady v prostoru s ním. Nemůžeš jít ale dopředu, jen tak. Měj, když tak odražený, vystřel na bránu, když se to k tobě vrátí, ale nemůžeš jít někam dopryč. Do pohybu, hoši! A vy... Pojď! Pojď, pojď, vytáhni to!
kombinuj. Chtěj hrát balón. Ne, to je od... To je zakoplej balón, to není nahrávka. Tak, proč je zdravou? Máš čas. Dobře mi rád, pojď! Dobře, Kubo, hraj! Dobře, výborně! Tak, stáhni trošku záda. Alexi, Alexi. Honzo! Hoši, cukněte si, cukněte si, počkej Míro, od modrýho. Hoši, cukněte si ještě, od... do zaděj a proti balónu. A pojď. Dobře, to je zakoplej balón. Jenom do toho. Pojď na tu lajnu, pojď si lajnu. Za tebou, Honzo. Už taky, jo, vytáhni to. Otoč na hru, otoč na hru. Co vej tady? Kona je tam sám, koukej se. Kuru, za tebou, Mateš, podívej! Ano, pojď! Pojď! To daleko. Pojď, cukni, offside, jo? Tome, dobo ještě venku. Pojď, jedem, jedem, hrajem! Chcete balón, Honzo, chtěj balón! Počkej! Honzo, můžeš mi říct, proč couváš? No... Tak hrajem, hrajem, kucí, nenechte se, pojď! Mateš, chtěj balón! Mateš! Vem si ho, vem si ho! Jo, jo! Dobře, dobře to bylo, Pája, dobře! Honzo, špatný zpracování. Od... Si chtěj balón! Dobře jsi to viděl! Pojď! Hraj, hraj, hraj! Dobře, Alexi! Od sebe, od sebe! Zvedni hlavu! Zvedni hlavu! Přihraj! To je ale... Pro sebe, pojď! Honzo, souboj! Souboj! Vopři se do něj! Vopři se do něj! To je moc. Nevadí, Samé, dobře jsi to tam vytáhl! Připrav se, protáhni si nohy, budeš střídat, jo? Alexe. Pojď, pojď, pojď! Pojď. Výborně, Samé. Pojď, Boro, pojď! Na pravá lajna, pojď! To je ono, fotbal! Nádhera! A couvni, couvni! Pojď do balónu. Hraj, Libore, hraj! Do lajny dej. Pojď se o ten balón, pojď se o něj, podívej. Tak, výborně, pojď, Libore! Libor! Dobře. Golman! Dobře. Pojď, pojď, hraj! Ale dobře to bylo. Teď to bylo dobře, Libore. Mateš, taky dobře. Tu lajnu, Adam, tak! Tak, pojď, Mateš. Pojď, Mateš, pojď, Mateš, pojď, pojď, pojď. Ještě hraj. To je ono, ano. Nevadí. Střídáme, Alexi. Pojď. Počkej, Mateš, pojď ven, pojď ven, pojď ven. Ne, pojď ven. Super, Alex, prosím kousíček. Jo, nebo ještě pojď hrát, pojď. Tak a do pohybu, chcete balón? Ukažte si, chtějte balón, Borisi. Pro sebe. Podívej, Mateš, od... Rozdej! To je pozdě! Vrať to do... Rozdej! Komu ten balon šel? Libore, můžeš... Musí. Musí! Tak, souboj, souboj, furt, furt! A vyjď si do... Dobrý. Zabojuj, zabojuj, zabojuj! Honza, tak, dobře, Honzo. Porovi se do pytle ten balon. Honzi, neboj se, posun si to a pojď do střely. Pojď sem. Pojď sem, Libore.
A zaber, zaber! Pojď tam, pojď tam, Mateš! Dobře to bylo, Kuba. Kamu, jak jsem lepší než... Lukáši, dobře to bylo. Uvařil, jak lepší tam bylo. Tohle to bylo hýbno pod brány, jo? Šel to přímo. Tak si tě lepnou, budu si říkat, co to je, to když to nešel si lepnou. To nemůže ukopnout. Víš, to takový týpek ti chce vzít balón a ty takový, načuchy, načuchy. Na to máš nějakou dezinfekci, že? Pojď před bránu, Libore! Utrhni to! To je ono. Pán ty oši! Odni si, co odni si? Já jsem se jednou takhle propíknul. Tome, zabe! Já jsem se jednou propíknul. Tak, počkej si, podívej se. Tak, zvedni hlavu. Tady bylo, na Martu to má. Na první, to je první, to je první. Ne, to ne, ale... A centimetr hluboký to bylo. Centimetr hluboký to bylo. Jo! Aro, 17. Ado, Ado, pojď střídat, jo? Jo, pravá záloha, jo? Právě, jo? Aro, nezatahuj se mi tolik, nezatahuj se mi tolik. Jo, jak tě tam se dělá hned si dát gol. A zaber, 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 pojď! Krásnej míč. Pojď rád, to má hodno. Já za vás nemůžu hrát, vy nechcete hrát, Mateš, hraješ v lajně, ty nehraješ u Honzy, prostě. Proč chodíš s ním? Po lajně, kam po... Příští stůru. Dobře jsi tam byl, Máro. Honza coubne, Máro pomáhá. Ty balón. Máš čas. Tak, podívej se. Záda. Tak, můžeš to... Hraj, Máro, hraj! Hraješ to do chumlu. Jo. Libore, pojď. Hájo, vydrž minutku, jo? Neboj se, Maty! Posuň to! Hej! To je ono! Zara! To je ono! A zrychlej! Dobře, obránce. Mateš, souboj! Záda! Pojď, Maro! Ještě hraj! Od sebe! Podívej! Láďo, podívej se! Výborně! Záda ti jdou! Tak, Pájo! Luky! Tak, pánke, běď, máš čáde! Zvedni hlavu! Rozběhni to, Láďo! Pojď, Mateš, pojď! Před bránu! Pojď, Pojď, Tony, hraj! Mára startuje! Zara! Dobře, Honzíku, dobře. Máte vy? Dobře, znovu. Dlouhej. Láďo, v útoku hraješ, ne vzadu. Hraj.
Rozdej. Míro, pojď si už do prdele, hraj něco. Pojď sám. Mate, spojí! Honzo, souboj. Dobře, Máro. Dobrá levá. Pojď, vem si balón. Ty hrát. Pojď, Lajna. Mate, stěj hrát. Pojď sám stojí. Dobře. Mateš, pojď do těch soubojů. Tak, od sebe. Ještě, dobře. Dobře, Tome. A dávej. Ještě hraj. Háro, neschovávej se mi tam. Mateš, musíš do balónu hrát s ním. Tak. Komu? Kuba je tam. Plakát, chlapci, plakát. Tomáš, Kuba, když ten balón letí, tak tam musí doletět. Kuba, tady má černý bruny. A tam ten, co si černý, ale... Tomáš, si dozadu. To je ono. Pojď, Lajna, to je ono. Láďo, tam máš být ty vepředu. Dobrý balón. Hraj. Výborně, Tona. Pojď sám. Vysel. Dobrý. Hráče, hoši, hráče. Jeden. Dobře jsi tam byl, nevadí. Pojď, řekni. Dobře, Honzi. Výborně, Láďo, tak. Tak, co by si? Tona výborně, jo? Samé odpěknej centr to byl, super. Pojď, Lajna. Pořádně to. Od sebe. Hraj. Dobře, no pojď, Honzo. Pojď, Máro, pojď si. Nevadí. Hej, přetáhni to, nevadí se. Pojď, vysku. Tak. Bojuj, dobře. Výborně. Tu má stahuj. Levá. Je. Pojď do strany. Lukáši, neházej mu to na lápno. Napadej. Pojď, kombinuj. Chtěj ten balón. Kombinuj. Tak. A do lajny pojď. Matěz, do lajny. Ty vole, Matěz, budeš běhat. Honzi, to je zbytečný, proč tím drbeš? Dobrá! Honzo, nevadí. Dobře, hraj. Pojď, Honzi. Ježiš. Počkej. Pojď, Láďo. Pojď. Honzo. Ale z rozebení se. Jenom s tom nakop.
Nehraješ fotbal, nakopáváš balony. Pojď, Olí, pojď. Zabojuj. Auty. Auty, ale já nevím kdo. Červená. Jo. Olivere, dovol si, neboj se. Máte zhráj taky něco. Pojď. Hodí Boro. Pojď, Boro. Tomáši, stáhni se k němu. Miraz, kde ho máš? Miraz! Borisy! Má na pohyb! Fut! Krásnej balón! Dobře, Luky, výborně, pojď, Mate! Páro, do míče musíš! Mate, sám, otoč se, tak a pojď, Olivere, jsi schovanej, takhle ti nenahraje. Tome, před něj! Ještě! Pojď! Lepší! Pojď! Tak Mate, spáj dolů. Alex, běž. Dobře. Mate! Pojď, jo. Výborně. Dobře. Pojď, Tony. Dobře. Pojď, Tomáš, to je tvoje. Honzo! Maty, teď ta druhá část toho, co jsi tam byl, tak byla daleko lepší. Neboj se do toho balonu jít, vidíš, že když si tam trošku stoupneš čelem, že ten balon získáš. Jo? To, že ti nevyšla jedna, dvě střely, se vůbec nic neděje. Jo? Kdo ti jeden? Tak. Pojď, Olí, pojď! Pojď, Olí! Přižujo, Adame, přižujo! Dobře, Kuba. Výborně, Kubo. Dobře, Míro! Matěj, jdi tam taky! Si běžte tam, kupeme roh, ne? Musíš s ním pracovat. Daj! To je ono! Olí, běž před Bianu! Kde ty háte? Maťo! Pojď! Honzo, zaber! Tady do prostoru, neběž na něj! Tady! Marku! Teď ti to dá! Ale Golman má. Tak. Běhni mi raz, Honzo. Mate! Chtěj ten balon. Vole, ty. Kubo, máš ho za sebou. To je ono. Bráně. Ale Alex, pojď. Tak. Pojď, Olí, pojď! Dobře, nevadí! Dobře, Olivere! Kubas, kam jdeš? Pojď, Mateš! Pojď, hele, brána prázdná! Pojď, brána! Pojď, Miraz! Dobře, to bylo! Konečně! Hoši, konečně, to je ono! Tam roh, Míro! Hej, kam jdeš, Šimon, to je
Náběh! No! Dobře. Dobře jsi tam šel. A hráče, rozeber hráče! Hecouvej! Pojď do gólu! Za tebou je Tomáši. Pojď, Pája. Pojď, pojď do něj! Hej, hej, Tome, Honzo. Podívej! Podívej! Dobře, Pája, pojď. Pojď, Pájo! Couvej, Bore si, pojď pomoct! Bore si musíš! Dojec to, tak. Pojď, vem toho, hrajem! Dobře. Vyskup! Tak, hej! Lajna, Olivere! Pojď, dej to dlouhý! Matěj! Pojď, Oli, pusti to! Zvykli! Kurně, Adame! Oli, zadel! Pojď! Nevadí! Znova! A Mírou! Matěj, pusti to jsou... balónem! Tomas, pomož tam trošku! Dobře! Dobře, Míro, výborně, rozdej! To je šudla. Dobře, Samé, pojď tam. Dobře jsi to udělal, Ono, pojď si odpočinou na chvíli. Neseď na balonek se nesedí. Jednou každý, na balonek se nesedí. Co? Nemám toho. Pro balón, kluci! Pro balón! Dobře to bylo. Do pohybu, hoši! Mates, Olivera, běžka, táhni to! Dobře. Pohyb není pohyb! To je ono, Libore, Pojď, Oli! Pojď, nezvyk! Pojď! To je ono, furt! Dobře, Oli! Výborně, nevadí, znova! Stavit. Furt, Oli, to je ono, furt! A rozdej! Rozdej, to je zakoplej balón, na nikoho! Mates, podívej, on... Zpátky, Mate. Dobře, hraj! Počkej. Máro, musíš do kasy, jo? Nechoď od toho. Pojď, Oli, počkej. Pádě, běž. Pojď si odpočinout. Pojďte si do lajny, Míro! Hraj. Podívej se, rozehraj. Pojď do balonu. Tak, teraz. Komu? Ne, dobře to bylo, kdyby... Nemi nestál, no. Stála hra. Dlouhej, pojďte ven. Pojď do toho! Adi, Míro! Do balonu, ale! Pojď! Láďo, dohraj! Furt s ním! Furt! To je ono! Hraj! Furt, Láďo! Dobře! Pojď! Dobře! A Míro, řekni si do lajny! Ještě hraj! Tvrčej, skurva! Půle! Tak, pojď se napít, jo?
Pojďte se.